Dobrý den. Vítejte u příběhu ženy, která má v seznamu českých sériových vrahů mezi ženami nejvíce zavražděných osob. Počet prokázaných obětí této ženy je neuvěřitelných 14 lidí a dalších 16 možných obětí, které se jí ale nikdy neprokázaly. Kateřina od dětství byla panovačnou a rozporuplnou osobností. Již ve svých 12 letech měla vlastní služebnou, ale málo která s ní dobře vycházela. Údajně byla hezká, ale žádný její portrét se nezachoval. Vypráví se, že při svých výjížďách na koni pozorovala hezkého kováře Krištofa, s nímž se měla i scházet, což její rodina nesla nelibě a proto údajně rozkázala, aby se Krištof oženil s jinou dívkou. Kateřina měla za tuto zradu Krištofa srazit koněm. Také se vypráví, že měla být při jedné z výjížděk na koni znásilněna, což jí muselo velice poznamenat. Rodina se jí snažila výhodně provdat. Jejím manželem se stal Jan Bechyně z Lažan, za nímž se přestěhovala do Tvrze na Příbramsku. Bechyňové z Lažan byly významnějším rodem než komárovští, proto svatba znamenala pro Kateřinu jistý společenský vzestup, zvlášť když byl její manžel roku 1529 jmenován purkrabím na Karlštejně. Jan Bechyně musel zastávat svůj úřad na Karlštejně a proto správu panství vedla právě jeho žena. Pro poddané nastaly tvrdé časy, protože Kateřina za jakékoliv prohřešky, a to zvláště u děveček, udělovala velmi tvrdé tresty, které někteří trestaní nepřežili. Své poddané nechávala mimo jiné sadistické praktiky týrat, stahovat z kůže, nutit je, aby se byli navzájem a sypat sůl do otevřených ran. Stejně se chovala, i když pobývala na Karlštejně, kde měla jednu děvečku prohodit záchodem do hradního příkopu. Stejně jako lidi měla trýznit i zvířata. Jan Bechyně vedl soudní spor s Václavem Hájkem z Libočan, který na Karlštejně působil od roku 1529. Hájkovi se o Kateřině donesly zvěsti o trýznění poddaných, které se rozhodl využít ve svůj prospěch. Šetření sporu trvalo od 12. prosince 1531 do 23. ledna 1534, kdy byl vynesen rozsudek. Nejdříve se nejvyšší hejtmani zdráhali ve sporu rozhodnout. I svědci, kteří nechtěli vypovídat pro své vrchnosti, převážně vypovídali ve prospěch Kateřiny. Ještě další svědci vypovídali v Kateřinin prospěch, než před soudem stanul kožešník Prokop Papež. Ten žil mimo pičínské panství, takže se nemusel bát pomsty vrchnosti. Vypověděl, že Kateřina zabila jeho sestru a dceru kováře. Konečný zvrat přinesla výpověď Blažka ze Svatého pole a Manda Vaňkové z Lipčic, kteří usvědčili, že Kateřina zabila panu Hedviku a že stejně zemřela i nějaká kačka. Soudní tribunál vynesl na české poměry neobvyklý rozsudek. Paní Kateřina měla být uvězněna a ponechána ve vězení zcela svému osudu. V podstatě by se dalo hovořit o rozsudku smrti hladem. Pátek po svatý Matějovi, 27. února 1534, byla umístěna do prašné věže Mihulka na hradě v Praze a zde v březnu 1534 zemřela. Údajně ji ve věži našli s okousanými prsty, což značí, že musela před smrtí skutečně trpět. Kde byla Kateřina pohřbena, není známo. Dva dny po ní překvapivě zemřel její soudce Vojtěch z Pernštejna, což se stalo předmětem spekulací. Pro Jana Bechyně neměl tragický případ zločinu jeho ženy vůbec žádné následky. Znovu se oženil a měl dva syny. Po čase byl jmenován nejvyšším zemským písařem a v tomto úřadě setrval až do roku 1547, kdy zemřel. By bylo pro dnešek vše. Budu rád za vaše odběry a lajky a u dalšího videa brzy na shledanou.